Je jim teprve 15 let a už stojí před jedním z nejdůležitějších rozhodnutí života. Čím budu? Volbu povolání má deváťákům z Olomouckého kraje ulehčit tradiční přehlídka učebních a studijních oborů Scholaris. Svou nabídku v Olomouci představilo dětem i rodičům 85 škol z celého regionu. Nepochybně vzhledem k jejich věku jim někdo bude muset být nápomocen radou a částečně by jim mohli najít i tady. To znamená samozřejmě především rodina, ale tady by mohli najít tipy, kam se v budoucnu ubírat, do které profese se zařadit. Čím bys chtěl být? Tak hodně věcí, ale ještě uvidím, co tady bude. Informační technologie, asi. Pomáháme s výběrem, no. Spíš se zatím díváme a rozlížíme, co by ho zajímalo. Máte už nějakou představu vy jako rodiče? Představa je těžká v dnešní době. Na stroj vedoucího, nebo nějaké obrábečkou. Něco, co se uplatní. V Olomouckém kraji stále chybí na trhu práce dostatek řemeslníků a maturantů v technických odvětvích. Hejtmanství se dlouhodobě snaží podpořit vybrané obory stipendií a jejich nabídku postupně rozšiřuje. Chceme i jakousi kampaní přesvědčit rodiče, že ta situace v oblastech technického vzdělávání je zcela jiná než před 10 nebo 20 lety. Znamená, dneska absolventi jsou jednak na trhu žádání a jsou skutečně zaplaceni. Myslím si, že opravdu ti žáci, kteří se rozhodnou studovat technické obory a řemesla, tak toho rozhodnutí litovat určitě nebudou. Je nízká, velice nízká míra nezaměstnanosti, ale především podniky technického zaměření úpí pod tím, že nemají odborníky. Budoucím středoškolákům už příliš času na zásadní rozhodnutí nezbývá. Přihlášku na vybranou školu musí podat nejpozději do konce února příštího roku.